Ahoj spolu s tipem na whisky s nádherným čestě přes Dolomity. Že máte možnost přijít sem, udělejte to. Krásná oblast, ať už přijete autem, nebo pěšky, nebo motorkem. Sněhem prokryté skály, krystalové čistá jezera a velmi přátelství a ochotní lidi. Pro velkém dní jsme zůstali v hotelu Pardeller v jihotyrolské věstnice Velschnofen, který má také velmi pěkný bar. Vlastně nejsem čekali vysoký kvalitní skoč tady v italské hory, ale překvapení, lidi tady mají dobrý vzkus. V menu jsme objevili 18-letýho Abelaura, o který jsem se snažil pro vás. A samozřejmě i pro mě. A můžu vám říct, že to byla opravdu dobrá volba. Dokonce i vůně je opravdovým zážitkem. Silný obsah želí a těžký sladký ovoce a skvělá poznámku o mědu. Žádný kůžový příchutě v tomto případě, takže to nebylo použito úzeného sladu. Chuť se pak rozvíjí a je to úspěšná 18-letá zrála směs dubových sudů a sherry sudů, sušeného ovoce a pomerančů v pozadí s krásným dlouhým závěrem. Konečně tento single malt získal různě oceněný od International Spirits. Sloužil nám ten whisky mandlemi v tmavé čokoládě, která se velmi dobře hodí. Tak velký kompliment k hotelu Pardeller a taky na krásné oblasti tady v Dolomiti. A že nechcete přijít do Dolomiti, abyste ochutnali tento whisky, tak najdete i v našem obchodě. Děkuji a hezký víkend.